Velkolepé vyvrcholení hokejové sezony viděla v pátek přerovská Meo Arena, v níž se rozhodovalo o postupujícím do první ligy. Zubři po vyrovnaném průběhu kvalifikace potřebovali k postupu porazit v posledním domácím zápase Sokolov. Ten přijela na Hanou podpořit i hrstka příznivců, jejichž oblíbenci vstoupili do klíčového klání aktivněji. První šanci měl již ve druhé minutě Vaněk, jehož pokus ale zastavil Vojtku v beton. Hosté se ale ještě před sirénou dočkali. V obraném pásmu nešťastně pod klouzu zbořil a zkušený Kamil Tvrdek naservíroval přihrávku Švecovi, který otevřel skóre a rozesmutnil beznadějně vyprodaný stadion. Ten i nadále hnal domácí zubry za úspěchem a po přestávce už viděl jiný obraz hry. Domácí začali diktovat tempo a zasypávali hrušku nebezpečnými střelami. Ke konci druhého dějství měl Přerov k dispozici minutovou přesilovku 5-3, s níž ovšem naložil mizerně a hostující Svatyni téměř neohrozil. Už značně nervózní Arena tlačila kotouč do branky ve velké šanci Šimona Kratochvíla. Ten houštinu těl neprostřelil, ale tlak hráčů v modrém se dál stupňoval. Zasloužené vyrovnání přišlo ve 49. minutě z hole Šťastného. Ten bojům o první ligu v Přerově obětoval i extraligové play-off a přestože se na konci sezony střelecky trápil, přišla jeho trefa v pravý čas, 1-1. Pětiminutovou početní výhodu zubři nevyužili a zápas tak dospěl do prodloužení. Domácí potřebovali urvat postupový bod, o nějž se nakonec mělo rozhodnout v nájezdech. Ty v posledních zápasech Vojtkovi příliš nešly, což se potvrdilo už v první sérii. Janota za domácí nedal a Sokolovské poslal do vedení flek. V těžké pozici se tak ocitl Dostálek, ale parádní formu potvrdil a vyrovnal. Slovo si poté vzal domácí trenér Dočkal, který do branky poslal Slováka. Ten si s Vaňkem poradil. Ve třetí sérii neuspěl Kudělka ani Vrána a o vítězi tak musela rozhodnout až náhlá smrt. Hosté znovu vsadili na Fleka, který nedal, a vše tak měl v rukou Šebek. Hráč, jenž loni oslavil postup s Prostějovem, propálil hrušku pod víko a rozhodl o tom, že po 17 letech si v příští sezóně zahraje první ligu i Přerov. Pocity jsou krásný, moc krásný, je to super, jsou rád, že tady ta první liga je v tom Přerově a že i tady v Přerově se dočkali té první ligy po tak dlouhé době. Poprvé jsem měl nervy, nikdy dřív jsem je nemýval a teďka prostě jsem musel dát, byl jsem v pozici, kdy prostě dát musím, ještě mi ten puk skočil přesně před ním, naštěstí jsem tu skulinku trefil a vyrovnal jsem stav a už to bylo pak na golmanovi. Naštěstí mě třikrát trefili, Šeba pak dal rozhodující nájezd a jsme mistři. Fanoušci po celou sezónu byli fantastičtí. Hlavně teďka v kvalifikaci, kdy za náma přijeli do Sokolova, do Tábora. My jsme je cítili a byl to náš takový hnací motor. Když už cíli docházeli, tak to bylo hlavně kvůli fanouškům. Kousli jsme se a nakonec jsme to dokázali. Jsem na celý mužstvo pyšnej a od prvního hráče po posledního, který dneska nenaskočil, který hrál za sezónu tady, ať už to bylo v srpnu, září, dohráli teďka jenom ti, co byli zdraví nebo na sílu, tak všichni si zaslouží obrovský obdiv a prostě určitě rozhodlo, krom toho štěstí, to srdíčko a to, dá se říct, bylo obrovské nadšení všech hráčů a chtěli to tomu Přerovu po x letech vybojovat zpátky. Sezona tak měla pro Hanáky sladkou tečku a vy si nyní už bez komentáře můžete užít pozápasové oslavy.